Dobrý den, ráda bych vám představila tuto novou hru, která má za úkol zkvalitnit a vylepšit váš život. Tato hra je určená téměř pro každého. Jak pro naše dětičky, pro mládež, pro dospěláky, ale i pro starší lidi. A každý si najde své uplatnění, každý si najde způsob, jakým tuto hru mohou hrát. Vznikla na základě magické tabulky Lošu, což je staré dávné učení. A touto hrou postupně proskakujeme jednotlivými čtverci podle čísel, přičemž každý čtverec má na sobě číslo. Každé to číslo znamená určitou etapu našeho života. Jednička je naše životní cesta, je to náš směr, naše práce, naše kariéra. Dvojka jsou naše velmi úzké vztahy, binární vztahy, partnerské vztahy, ale i všechny velice úzké vztahy. Trojka znamená naši rodinu, domov, minulost, rodiče. Jsou to tradice a zvyky. Čtyřka, to je bohatství života. Je to rozmanitost života, hojnost. Je to všeho dostatek. Pětka je tai chi, je to velice důležité číslo, je to centrum všeho. Vidíme, že pětka se spojuje s každým jednotlivým číslem. Šestka jsou nápomocní přátelé, kamarádi, pomocníci, známí, ale jsou to i knihy, je to celé univerzum, napojení se. Sedmička je naše budoucnost. Jsou to všeobecně děti, cestování, plánování, vize, naše sny a touhy. Osmička pak je meditace, rozjímání, uvědomění si, co v tom životě vlastně potřebujeme a co nikoliv. A konečně devítka. Devítka je naplnění, je to štěstí, úspěch, dotažení věcí do konce a pokud neulpíváme, dochází k jistému osvícení. Takže každé to číslo vlastně pro nás má velice hluboký význam a je to jeden ze způsobů, jak se naučit skutečně žít životem kvalitním, šťastným, jak se naučit koncentrovat na danou věc. Hraje život, hraje štěstí, hraje úspěch. Co je jednoduššího, nežli si hrát? Pořiďte si tuto hru, pravidelně trénujte a uvidíte sami.